Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal exposlanec za ČSSD, ale stále ještě zastupitel města Vsetína a dnes již opět ředitel základní školy Vsetín Luh, pan Petr Kořenek. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, nebo pane exposlanče, zeptám se vás stejně, jako jsem se ptala všech vašich předchozích respondentů, kde je podle vás ta chyba, kde udělala ČSSD chybu, že dopadla tak, jak dopadla? Osobně se domnívám, že Česká strana sociálně demokratická byla úspěšnou stranou ve vládě, bohužel ty úspěchy neuměla sdělit voličům. To je první problém. Druhý problém je způsob kampaně a způsob, jakým se vymezila proti koaličnímu partnerovi. Já myslím, že jsme měli jednoznačně prezentovat úspěchy vlády a nikoliv útočit na koaličního partnera. A lidi nemají rádi střety a je to docela pochopitelné. Kdo podle vás nese největší vinu na tom volebním výsledku? Já myslím, že všichni ji nesou. Ti, kteří spolupracovali s vedením, nebo respektive jsou v situaci, ať je to předsednictvo, ať jsou to stranické orgány, tak asi nebyly dostatečně důrazné a vedení neslyšelo to, co jim říkají řadoví poslanci anebo členové vedení. Otázka je, já nejsem členem vedení sociální demokracie, jak hluboce diskutovali tu předvolební atmosféru a zda vnímali, co se ve společnosti děje. Konec konců tím restartem mohl být sjezd a jak se ukázalo, nebyl, udělali stejné chyby, nebo udělali jsme stejné chyby, aby to nevypadalo, že se od toho distancuji. Nemyslíte, že byl problém už v tom, jak byly sestavovány kandidátky sociální demokracie? Nakonec víme, že například v jižních Čechách řada kandidátů odstoupila poté, co byl odejít třeba pan Zimola. Nakonec i ve Zlínském kraji vy jste kandidoval až ze třetího místa, ačkoliv jste byl poslanec. Nebyl třeba i v tomto problém? Nemyslím si, že při tom celkovém výsledku, který byl to sestavování kandidátek, hrálo tak významnou roli, nicméně určitě nám to ubralo nějaká procenta, protože to hašteření, které bylo uvnitř strany, bylo velmi nedůstojné. A vy jste narazila i na mé místo na kandidátce. Ano, já jsem se tím nikdy netajil, že se mně nelíbil postup zlínské organizace vedení a vedení kraje. Dneska už to říkám zcela upřímně. A samozřejmě je to rozhodnutí členů, já to respektuji, ale v žádném případě se nestotožňuji s tím, jakým způsobem se mnou bylo zacházeno. Nicméně já si své místo na slunci vybojovat umím. Co by měla ČSSD teď udělat? Předpokládám, že brzy bude sjezd strany. Jste pro to, aby se kompletně vyměnilo vedení. Co by měla udělat strana jinak, teď, nově, aby, dejme tomu, zahájila jakýsi restart? Tak ČSSD by se měla stát moderní stranou pro všechny. Určitě bychom neměli nazývat živnostníky, parazity a podobně, ale měli bychom vytvořit program, který bude přijatelný jak pro mladé, tak pro střední vrstvy, učitele, lékaře, pro živnostníky, pro drobné podnikatele obecně. V podstatě by to měla být strana, která skutečně osloví široké vrstvy a bude moderní stranou. Nebude jenom lpít na tradičních tématech, kterým lidé nerozumí. A jestli se má nebo nemá vyměnit kompletně vedení. Nezastávám úplně názor, že má docházet k nějaké revoluci. Nicméně lidé, kteří jsou ve vedení příliš dlouho, by měli skutečně z té scény odejít. Koho byste tam rád viděl nově? Já si myslím, že strana má spoustu lidí, kteří jsou viditelní a pracovití, ale protože neznám všechny členy ČSSD, což je pochopitelné, tak nebudu říkat žádná jména. Nicméně by to měly být osobnosti výrazné, osobnosti, které budou mít jasnou vizi, jak má vypadat nejenom strana, ale i celá země do budoucna. Protože si myslím, že nám jde o to mít tu vizi, jak spravovat zemi. Co říkáte na potenciální návrat Jiřího Paroubka do strany? Nemyslím si, že by se historie měla opakovat. Já myslím, že jeho éra již skončila. Členem strany být určitě může, to nic ničemu nebrání, ale že by měl aspirovat do vedení, to si úplně nemyslím. Byl by to velký krok zpět a sociální demokracii by zcela jistě nepomohl. Nové politické téma je kandidatura Mirka Topolánka na post prezidenta České republiky. Co si o ní myslíte? Na post prezidenta může kandidovat každý, kdo splní zákonné podmínky, čili není to uzavřeno ani Mirku Topolánkovi.
Obecně si ale zase myslím, že jeho éra již skončila a není to úplně dobrý krok, ale to je jeho rozhodnutí, je to zcela na něm a na voličích. Myslíte si, že má šanci porazit Miloše Zemana? To určitě nemá. To si myslím, že to si můžu, jak nejsem prognostik, tak si můžu skoro na to vsadit. Pojďme se věnovat teďka trošku komunální politice. Vy jste se ve své poslanecké kariéře velmi intenzivně zasazoval za rekonstrukci vsetínského vlakového nádraží. Zastupitelstvo města nyní schválilo smlouvu s Valatransem, což je investor, která je nutná pro to, aby ta rekonstrukce, respektive modernizace vsetínského vlakového nádraží začala. Zdá se tedy, že modernizaci vlakového nádraží na Vsetíně už nic nebrání, je to tak, nebo to vnímám špatně? Já si myslím, že úplně tak to není, protože ta cesta k rekonstrukci nádraží je ještě poměrně dlouhá, nicméně probíhá neustále intenzivní jednání mezi smluvními stranami, což je samozřejmě Správa železniční dopravní cesty, České dráhy a město Vsetín. Jsou na stole nějaké dokumenty, které jasně vymezují roli jednotlivých partnerů. To, co zastupitelstvo schválilo v současné době, je krok, který říká, my vytváříme potenciálně prostor pro to, abychom celý přednádražní prostor a nádraží upravili tak, aby to bylo aby to byl moderní, bezpečný a přívětivý terminál, kde bude propojena doprava jak autobusová, tak železniční a na to samozřejmě bude navazovat i parkovací dům. Takže my se v tom prostoru pohybujeme se všemi těmi partnery, kteří tam jsou v současné době umístění. A je to jedinečná možnost a město ji využilo, jak vlastně spravit nebo napravit tu tvář města a vytvořit docela zajímavé místo, protože město Vsetín díky necitlivým zásahům v minulosti a vracím se do 70. let je, nebo respektive nemá úplně tu historickou část a i některé zásahy, když se podíváte ve městě jako takovém, tak ty uliční fronty nejsou úplně přímé, je tam vždycky nějaká dostavba. A já si myslím, že teďka se tady tento prostor nějakým způsobem zcela jednoznačným zaceluje, upravuje a to je obrovská šance. Takže vrátila se do hry ta maximalistická varianta, o které se jednalo, ale která byla napadena některými zastupiteli města. Je to tak? Ano, je to ta větší varianta, nicméně já chci říct, že pokud někdo začne o tom hovořit, tak se musí podívat na všechny souvislosti, které v tom území jsou. Pokud bychom tam nechali stávající budovu, tak my nikdy nedosáhneme těch ekonomických benefitů propojení autobusové a vlakové dopravy, protože to je všechno závislé na výpočtu ekonomických přínosů toho nádraží po rekonstrukci. A na to, abychom jich dosáhli v těch našich podmínkách, musíme propojit autobusovou a vlakovou dopravu. Kdybychom to neudělali, pak se bavíme úplně o jiné rekonstrukci, o jiném prostoru. Bylo by to všechno úplně jinak. Možná, že bychom na tu rekonstrukci v té požadované podobě nikdy nedosáhli. Takže my skutečně jsme trošku do těch okolností vtažení a snažíme se to území připravit tak, aby to bylo i k obrazu města, aby to nebylo jenom jakási zase oprava natření fasád, co se týká nádraží. Kdy se tedy Vsetín dočká nového vlakového nádraží? Kdy se začne stavět? Já pevně věřím, a tady trošku to je možná jediný postesk těch dob minulých, proč nejsem poslancem, že Vsetín nemá své poslance. Ono v podstatě jí mohl být kdokoliv jiný, to není, že tam nejsem já. Protože ten tlak, nebo respektive ta snaha, nebo to lobování za Vsetín je nesmírně důležité. Ale věřím, že věci již jsou tak dalece připraveny, že v roce 2019 bude slavnostní výkop a v roce 2022 budeme nastupovat jako opravdu jako lidé.
To, že se ve finále zastupitelé dohodli s investorem, s firmou Valatrans, vnímáte to jako jakousi satisfakci za uplynulé 4 roky práce? Já bych to úplně nespojoval, protože já jsem skutečně primárně řešil problematiku nádraží jako takového jeho přípravy. Nicméně to, že se nám daří prosadit nějakou vizi, kterou jsme si dali na začátku, je nesmírně dobře. A i když se mnoha lidem teď nemusí líbit, tak věřím, že až to dílo bude dotaženo do konce, a to věřím, že to bude ten rok 2022, takže budou všichni spokojení, že město Vsetín získalo jeden krásný kout. Já vám položím ještě poslední otázku. Zajímá mě, jaký byl váš návrat do školní reality z poslanecké lavice na post ředitele školy. Jak moc jste komplikovali školám život, co by poslanci? Tak upřímně musím říct, že jako poslanci jsme život komplikovali školám poměrně výrazně, ale nejenom z hlediska školské legislativy, ale veškerá legislativa dopadá na školy. Takže skutečně ta papírová válka, která vládne ve školách, a i ten ředitel v podstatě je jediný se svými zástupci, který to musí zvládnout, tak ano, tam jsem trošku v rozpacích. Jinak můj návrat byl naprosto plynulý, bez jakýchkoliv výkyvů, protože já jsem se v té škole pohyboval, byť jako dobrovolný takový spolupracovník. Občas jsem spolupracoval na nějakých projektech, takže já myslím, že za půl hodiny už nikdo ani nevěděl, že jsem tam 7 let nebyl. Dámy a pánové, to byl pan Petr Kořenek. Děkuji, že jste přišel. Děkuji vám za pozvání. Hezký den.